Zatímco v hale řádí táboroví volejbalisté, městský sportovní stadion patří malým atletům. Ti si v rámci příměstského tábora mohou vyzkoušet téměř všechny druhy atletických sportů. Tábor zaujal nejen děti, co navštěvují kroužek atletiky po celý školní rok. Určitě to není výběrový tábor, máme tady úplně nový děti, které tady nikdy nebyly, nebyly ani loni na táboře, nebo máme děti, které byly loni na táboře, ale nechodí do atletiky. A pak máme děti, co chodí do atletiky, byly na táboře a jsou znova. Letos táborníky zastihlo opravdu horké letní počasí. I na to se snaží vedoucí každý den reagovat a nastavit harmonogram dne tak, aby jej všichni zúčastnění zvládli bez větší úhony. Proti loňsku jsme míň na stadionu, nebo i budeme, protože to horko je fakt neúnosný, tady není vůbec stín, takže snažíme se dopoledne, dokud už to ještě jde, dokud jsou ještě normální teploty, tak se snažíme něco tady potrénovat, aby měli kus té atletiky. A odpoledne po poledním klidu, vlastně po obědě, tak buď jsme na pavučině, buď jsme v sále a hrajeme hry, kde tam je lepší vzduch, nebo jsme na pavučině, kde jsou stromy. A teda dneska se chystáme na koupák, pokud budou hodní ještě o poledním klidu, tak ještě koupák. No. Tak ty nám řekni, jací jsou trenéři? Dobří. Dobří? Nekomandují vás moc? Nekomandují nás moc. Nejsou přísní? Ne. Akorát mi vadilo včera, že já mám na mobilu takovou skvělou hru městečko Palermo a mě ji nedovolili hrát, takže to mě trošku naštvalo, jinak jsou dobří. Někteří účastníci táboru si v atletice našli dokonce takové zalíbení, že se tomuto základnímu sportovnímu odvětví začali věnovat pravidelně. Musím říct, že po loňském táboře jsem měla nějaký vytipovaný, který by to mohlo bavit a začali nám chodit, asi tři kluci nám začali chodit potom celý školní rok a vydrželi až do závodu, vlastně do jarní sezóny, a měli docela úspěchy, takže jsem ráda, že jsme si je takhle na tom táboru našli. No. Každý příměstský tábor s atletikou je tedy zároveň i jakýmsi náborem nových členů do týmu. Ten klasický, jak jej známe, proběhne zase na podzim tohoto roku. Nabíráme vždycky v září, tak jak každý kroužek, vlastně přes pavučinu, když se otevře. A zároveň vás můžu tím i pozvat. 12. září máme tady na stadionu nábor do atletiky do všech věkových kategorií, do všech skupin, od těch nejmenších od 5 let až po 17 let. Takže určitě doražte, bude to takový příjemný sportovní odpoledne, budou tady všichni trenéři, vždycky se tady s náma rodiče můžou seznámit. My jim tak zhruba řekneme, jak ten školní rok vypadá. A vlastně sepíme si je a pak spolu trávíme školní rok.